letí na zemí. To bude pokuka. Dej brejchnou! Vypadají, že chlastali, vole. Nie! Hele! To tu vypadlo tady, ojdej kastaj! Policie! Ojdej pijou! Policie! Vyšel policie! Jo, Fiku, pojď sem, policie! Ojdej pijou! Policie! Obuchem a přetáhni. Ale, to je chlastu. Nebudej pijou. Obuchem a přetáhni. Světý kola, dopadlá technická. Počkej, už mi to. Já ho přeskouším ze značek.